Bod číslo 23. Informace bez projednání, pravidelná informace o Sandře, bod číslo 24. Přehled plnění úkolů ze zastupitelstva za první čtvrtletí, informace bez projednání. Bod číslo 25. Přehled rozpočtových opatření a stav položky rozpočtové rezervy o dílu 64, informace bez projednání. Já se omlouvám jenom, že zneužil. Já chci zmačknout technickou, prosím, aby mi to bylo prosím, umožněno. Prosím o obrazovku. Prosím, pan Lepš, technická. Děkuji, Jakub Lepš, TOP 09, STAN. Možná vás překvapím, ale já budu žádat procedurální hlasování o zařazení bodu a hned to zdůvodním, mám to tady písemně. Teď chápu, proč jste nám ten dodatek ke koaliční smlouvě poslali až po té, co byl Jiří Dohnal navolen a vůbec se vám do toho nechtělo. Já z něj ocituji, což bude zdůvodnění toho mého bodu. V dodatku k vaší koaliční smlouvě zní. Smluvní strany odsuzují veškeré projevy nesnášenlivosti, rasismu a xenofobie a zavazují se, že všichni jejich zástupci se zdrží jakýchkoliv nevhodných projevů a budou zachovávat rovný přístup ke každé osobě bez ohledu na původ, barvu pleti, respektive etnickou příslušnost a tak dále. Pan Vrkoč tady ve svém příspěvku... Pane Lepší, já vás strašně nerada přerušuju, ale není to zdůvodňuji technická. Stručně zdůvodňuji navržení bodu. Navržení bodu, aha, dobře. Bod se bude jmenovat naplnění dodatku číslo 1 koaliční smlouvy, dvojtečka, rezignace radního Vrkoče a omluva zastupitelů Štelera a Farmačky. Toto je sice politický dokument, ale vy jste nám představili dokument, na základě kterého zjevné, že vy, HPP 11, vaši zastupitelé toto vůbec nedodržují. Pan Vrkoč tady projevil naprosto nepochopení toho, co vlastně on svým výrokem způsobil a totálně negoval tu svoji omluvu. Pane Vrkoči, kdyby nějaký americký občan černošské pleti kradl, vraždil a tak dále, tak to neznamená, že jsem schopen omluvit, proč ho nazývám slovy NEG a doplňte si ten zbytek. Není problém, že jste to řekl o tom občanovi, ale o tom, že jste takto urazil celé etniku. Takže já se domnívám, navrhuji zařazení bodu, který ten název říká vše, aby zastupitelstvo vyzvalo pana radního Vrkoče k omluvě, protože je v rozporu s dodatkem k vaší koaliční smlouvě a aby požadovalo omluvu zastupitelů a Štelera a Farmačky, protože i oni jsou v rozporu s vámi uzavřenou koaliční smlouvu. Dávám vám to písemně a žádám o procedurální zařazení tohoto bodu teď. Děkuju. Nesmysl, Jakube. Nesmysl úplně. No, tak prosím o hlasování k návrhu pana Lepše. Hlasování číslo 76, pro 14, proti 3, zdrželo se 11, nehlasovalo 5.